Do prdele, Teplouš, jeden špinavý. Kde? Tady. Pláta. Do prdele, co to ten dostal na prdele kozy, vole, to je hustý. Počkej, na mě jde krkanec. Dobrý, jdeme. Jau! Co to ničíš, ty dobytku? To můžu si vzít, já se bojím tmy. Nemůžu, chápeš, že to musí svítit? Jo, já se bojím tmy. Vrať to tam, chápeš, že to musíš vrátit? Vrať to tam. Jej, nejsme v bazaru. No, děkuju. Kámo, ty seš kozatá jak moje máma. Kde to viděl víc, ty nože? Ty vole, ten Plouš jeden, já vůbec si pustím! Kde je Viktor? OK, takže šel... Tak to zposral, vole, ty jsi mi to škrábnul, tak pojď. Tak to bych si nepřál. Bože můj, to je moc složitý na mě, já se bojím. To pobleju, ty vole. Počkej, a ty máš fakt pindoura? No, ale tak já nevím, víš co, já jsem koukal... Headshot, bitches! Ono to spíš vypadá jako, já nevím, jak Vysočina. Čum na to, jo, Vysočina! A to... What the fuck? Ne, to jsem nechtěl! Oh why? I know you love me. I know you care. Just should we never and I'll be there. You are my love. You are my heart. And we will never ever ever be apart. Cause me and I don't we play. We just friends. What are you saying? Say there's another bright in my eyes. And she broke my heart for the first time, and I was like, baby, Teplouši. Východe puta! Ty kaka! Wie viel kostet German Penis? Ty máš to zaplý. Co si vypl, proč to nemám zaplý? No protože jsi nemluvil to do nich, ale musí držet Z-ko u toho, ne? Ach jo. Wie viel kostet German Penis? Ale co tady sbíráš hovna? Nebudeš tady sbírat hovna, co si myslíš, vole? Necháš to tam, ať je tam nasráno, hezky. Fucking give you a motherfucker! Mrzky! Jo! Uděláme pikmin! Jo! Zabil jsi ho? Ne. Marikon. No, I want to see your penis. Lol. No lol, penis. Vám mám přebíjat, kdyby si honil. Oh, ča! To jsi špeha! Jo! No! Co to bylo? Fucking. No fucking, just penis. Kdyby byly v prdeli ryby. Nemuseli by být chodníky! Co jsou vodňany? Dal bych ti hubičku na péro a strany. Ale že je malý. Pikachu, proč to na mě? Co? Hablas español? No español. Penis. No, mom. Not now. Don't touch my penis. Mom. But I love... Mom. Mom, but I want to touch your penis. Mom, I'm playing the game. You don't see? Oh my god. No time for blowjobs now. Okay, son. No, mom. Go away. Okay. No, close the doors.
Scanning targets.